byla jenom jedna paní kuchařka, protože vařila jen pro sebe a pro služebnictvo, které zámek udržovalo. Ale v létě přišel biskup, jeho služebnictvo a většinou se pozval i hosty, takže správce na léto kuchařky pronajímá. Tady v tomto výklepu máme máslnici, na kudemce je další máslnice, udělali jiného typu. A tamhle tady tento přístroj, to je kraječ na maso. Přestoj. Ale. Ještě jednou.